No úplně od začátku, tak my jsme přijeli vlastně od vody a viděla jsem nad domem, jak jde dým, tak jsem hned volala 150 a paní jsem vysvětlila všechno, co a jak, a do dvou minut tady byla policie a zatkla toho pána vlastně, co prý to podpálil. Se ho ptali, jestli to podpálil, a on řekl, že ano. A že jestli to, tak ho hned zebrali, dali želízka a posadili si ho do auta. Čili to byl podle vás úmyslný čin? Ano. Ptali se ho, jestli to bylo úmyslně, a on tvrdil, že ano, že to bylo úmyslně. Jak velký byl ten požár? Ty plameny šlehaly z okna, nebo co se dělo? Potom utíkali jsme z druhé strany a na balkoně byli jako lidé a křičeli, že nemůžou dýchat, a už šlehali plameny a černý dym. No a někteří, co se jim podařilo přelézt z balkonu na balkonu, tak ti jsou asi v pořádku, to nevím, jako co se dělo, ale paní tam zůstala uvězněná a ta nemohla, jo? Ta se bála přelézt, bo to je vysoko, 11. patro. A potom přijeli teda hasiči. No a ti ostatní lidé co? Ostatní lidé, kteří ostatní kteří lidé? Na tom balkoně. No to já už nevím, jo? Já jsem byla venku, já jsem jenom viděla, že přelízají z toho balkonu na balkon. A potom teda přijeli ti hasiči a říkám, no dobré půl hodiny se nic nedělo, jako jo, hadice jenom roztahovali, žebřík se jim nepodaril, jo, prostě mě to připadalo opravdu neštěstí. No a z druhé strany už začínali ti lidi vyskakovat, jo. Lidi křičeli, ať neskáčou, jenomže oni už hořeli. No a teď začali skákat, vlastně ty plameny už všude šlehaly. A oni z druhé strany už začali vyskakovat. A říkám, kdyby ti hasiči nebo policie nebo kdokoliv, jo, prostě aspoň kdyby ti hasiči rozdělali plachtu. Ale až pátý člověk spadnul a oni teprve rozdělali plachtu, lidi po nich řvali, už byli zprosti, no, oni už jich nadávali zprostě, aby něco dělali a už začali hasit. Jo. A ještě jsem viděla vlastně, jak dovnitř do baraku běhli první hasiči a natahovali hadice, jo. Takže jestli to začali hasit zevnitř, to už nevím, jo. Ale zvenku se nedělo absolutně nic a ti lidi neměli kde utéct, že? Co to bylo za rodinu, která v tom bytě bydlela? No to byla asi romská rodina, jo, podle zezření, jako jo. A i podle toho, co ho zatýkali, tak vypadalo, že to je Rom, no.